Zdravím lidi a vítejte u dalšího, no technicky za to tohle to není unboxing, protože už je to venku z boxu, asi nějaký haul nebo něco takovýho. A dnešním produktem je Frostmourne. Frostmourne, což je samozřejmě Arthasův meč, neboli Lich Kingův meč. No, meč, kterým se Arthas stal Lich Kingem. No, on je to trochu složitější, ale řekněme, že to takhle je. A tohle to je meč, který já jsem koupil na eBay. První věc, kterou musím říct, tohle není licencovaná verze. Tohle to je prostě taková ta verze, co koupíte, protože ji někdo ukoval. Totálně nelicencovaná, totálně bych vám ji teda, jak bych to řekl, no prostě Blizzard může přijít kdykoliv sebrat mý a říct, tohle si nezasloužíš mít, protože jsi nekoupil licencovanou z Epic Weapons. Bohužel licencovaná verze z Epic Weapons má momentálně hodnotu asi 50 000 korun, než tohle to se dá sehnat asi za 7 000, dokonce levněji, ale ta kvalita může být pochybnější. Takže já jsem samozřejmě vždycky chtěl vlastně tenhle ten meč. Vždycky, ne úplně vždycky, od chvíle, co jsem hrál samozřejmě hru Warcraft 3, protože mi přišel naprosto úžasný. A samozřejmě Frostmourne je absurdně velký meč. No, to znamená, že je totálně nepoužitelný a řeknu vám, že jenom prostě držet tenhle ten meč je docela posilování, jako totálně. Užívám si to značně. No, samozřejmě lepší držet tímto způsobem. Překvapivě hodně detailů, teda musím říct, že ten meč má, čili není licencovaný. Zároveň, co bych chtěl zdůraznit, je, že krabice tohohle toho meče, na který přišel, je absolutní humus. Byla to totálně, jednak byla roztrhaná tahle ta krabice, ale druhák, a to mnohem důležitější, je tam prostě v nízkém rozlišení byl vyfocený Arthas. Absolutní hnus, ale ten meč samotný, to je úplně něco jiného. Jak říkám, správná váha, je to působivé to držet, a tak jak by to člověk očekával, a samozřejmě, řekněme si upřímně, vypadá absolutně úžasně a je mi naprosto jasný, že vy musíte si říkat, že já si takovouhle věc nezasloužím a máte totální naprosto pravdu, rozhodně si takovouhle krásnou věc nezasloužím. Ale jak říkám, tohleto je něco, co samozřejmě každý správnej vovkovej kamarád, vovkovej, já jsem najednou začal myslet na moje kamarády, který každý vovkovej fanoušek by měl vlastnit, protože není na co brát peníze od Blizzardu tím, že nekupujete licencované věci. Samozřejmě kupujte licencované věci, ale když prostě ty licencované věci udělají tak, jak bych to řekl, vyčerpávatelný, že si je nikdo jiný nemůže koupit, bohužel se dá očekávat, že lidi potom budou kupovat tyhle ty nelicencované hajzlovsky zlodějské věci. Samozřejmě pokud chcete něco licencovaného, tak se tady nabízí jiné věci, jako například tahle ta krásná Illidanova soška, na kterou jsem už udělal unboxing, si můžete kouknout, anebo zahrát si prostě, můžete získat váš vlastní Frostmourne tím, že budete prostě hrát World of Warcraft v velčestě. Takže děkuju za vaši pozornost, zatím se mějte a čau.